Nazdar. Tak to vypadá, že jsem se konečně dostal k tomu, abych udělal nové sání na suburbana. Protože když jsme byli posledně v Americe, tak jsem si tam koupil takovýhle krásný filtr. KN. Obrovský. A k původnímu sání, které jsem jakoby začal už dělat, které nějakou dobu fungovalo, jsem koupil ještě jednu trubku hliníkovou, kterou ještě nadstavím. Takhle nějak, myslím. Takhle. Akorát to musím přesně změřit a svařit. A odstraním úplně filtrbox, který originálně v tom autě je, ten plastový. A ještě k tomu potřebuju hadici na odvětrání klikové skříně, myslím. A jednu trubku hliníkovou, teď nemůžu najít tu hezčí, tady tahle, nevím, co to je vůbec zač, nějaká špinavá, nevím, jestli to je vůbec hliníková trubka, prostě někde mám hliníkovou 10 mm trubku, tak tu potom navařím kousíček na to sání, aby tam mohla být nastečená ta hadice. A ta povede do víka hlavy, kde je vyvedeno to odvětrání. Takže musím vymontovat všechno, co tam teďka je, napasovat si tam to, co potřebuju, uřezat, zabrousit, povařit, vyleštit a konečně budu mít nové sání. Ještě jsem vlastně zapomněl říct, že je hodně velká věc, kterou musím ještě udělat, je, že musím tu váhu vzduchu předělat na to nové sání, takže jsem si na to udělal takovou přírubu. Tak, tohle je moje příruba, která bude přímo pod tou váhou, ona má tady takové výřezy přímo na tu váhu, tu jsem měl vyndanou a podle ní jsem to vybrousil. Vyvrtal jsem vrtákem na dřevo kulatou díru a zbytek jsem na pásovce a pilníkem obrousil. Má to takový výřez kulatý, nebo spíš takový, jak by se tomu dalo říct. Je to zbroušené do obla, aby to na té trubce pěkně sedělo. Jsou tady mezery na konci, ale to vyplním svářečkou. Ale takhle vprostřed to sedí docela pěkně, si myslím. Takhle to nějak bude.
Tak už mám skoro všechno udělané. Už mám tady trubičku trubičku na hadičku na odvětrání klikové skříně. Trošku jsem ji rozšířil na konci, aby z toho nesklouzla. Tam potom dám ještě sponu. Přivařil jsem tady tuhle přírubu. Nešlo mi to vůbec tak pěkně, jak jsem si představoval. Asi to bude tím, že už jsem dlouho netrénoval. Ale potom jsem to přejel pulzem a vypadá to, myslím si, dost dobře. Tady trošku podle toho, jak jsem zahříval ten materiál, tak podle toho je to buď placaté, nebo je to zase vysoké. Takže to jako není nic extra, ale asi mi to nevadí, nechám to už tak. No a ještě jediná věc, co potřebuji, tak tady tuhle díru vyvrtat, ale je to 32 díra. Když jsem ji dělal do téhle příruby, tak jsem ji piloval pilníkem a už ani nevím, jak jsem to potom srovnal. No, ale co čert nechtěl. Jediná 32 vrták, co mám, je tenhle. Takže budu muset zapnout frézku. A to bude vlastně první věc, kdy reálně použiju, že ji potřebuju. Takže je to super vlastně, že ji mám kvůli téhle díry. No, možná, že to je zajímavé, že ten vrták se tam nechce vlézt. Možná, že to je 31. Možná je to 31,5. No, nevím, ukazuje mi to 32. V některém směru teda míň, protože asi je jasné, že když jsem to dělal od ruky, tak to nemohlo dopadnout dobře. No nevím, kolik ta váha potřebuje, aby tam držela fakt těsně. Je tady okroužek a když ho vůbec nemačkám, tak má 32,1, tak to je asi málo. Toho bych asi měl udělat radši menší, tu díru trošku. No, škoda. Málem to bylo. Škoda. Takže to budu muset vymyslet nějak jinak. Tak, a sání je hotové. Už jsem to vyčistil. Není to vyleštěné, na to si koupím ještě asi nějaký speciální kotouč, protože ručně mi to fakt nejde a nechce se mi to dělat ani. Jinak sváry se mi nepovedly tak, jak jsem chtěl, ale pulzem jsem to pak spravil. Takže všechny sváry jsou teď přejete pulzem. Tady jsem dal ještě takový úchyt. Na něho jsem udělal ten plech, co jste viděli. A šestkou šroubkem to tam přichytnu. Zatím tam nebude žádný silem blok, nic.
ale ten plech je poměrně měkký, tak si myslím, že by to možná nemuselo ani vadit. A tady na ústek na tu trubku sání, tak tam dám ještě hadicové spony a mohlo by to fungovat, si myslím. Tak díky, že jste se koukali. Já to jdu ještě namontovat, vám ukážu, ale už se s váma rozloučím a u příštího videa zase čus.